Dobrý večer. Koukám, vy máte starožitnou mysliveckou. Tak to já mám pro vás takový návrh. Vy mi nalejete panáka, na hodně ledu samozřejmě, a já vám povím příběh. A víte, kdo v tom příběhu hraje hlavní roli? Strom. No, ano, opravdu strom. A není to obyčejný strom. Je to strom, kterému je přes 500 let. Je stále zelený, pořád se rozrůstá a nese dobré ovoce. Má kořeny pevně a hluboko v zemi na úrodné hané a ty kořeny se postupně rozrostly až na sever Čech. V letokruzích toho stromu je zapsán příběh vůní, rozmanitých chutí, ale také příběh poctivé práce, řemesla a rodiny. A jak se v nelehkých dobách ukázalo, je to také příběh neústupné houževnatosti a odvahy. Je to ryze český příběh, na který můžeme být hrdi. A tato výjimečná whisky stará myslivecká Selection, ta má v letokruzích toho stromu také své místo. Dokonce velmi důležité místo. Příběh začíná v rovinaté hané ve městě Prostějově. 4. července 1518 totiž pán Vilém z Pernštejna a Helvštejna udělil právovárečné výsady 31 majitelům domů. A co to pro těch 31 majitelů znamenalo? No, znamenalo to, že získali právo k vaření piva a pálení pálenky. Jedním z těch, kdo nabyl tohoto práva, byl majitel domu u zeleného stromu Hajný Jež ze Seloutek. Prameny tomuto hajnému připisují, že to byl on, kdo navrhl do znaku svého domu a palírny strom s bohatou zelenou korunou. Já vím, určitě si říkáte, co je to za strom. A protože v každém pořádném příběhu musí být také trocha tajemství, tak právě odpověď na tuto otázku už asi navždycky tajemstvím zůstane. Žádné z původních vyobrazení se totiž nedochovalo. Samozřejmě se různě spekuluje, co za strom to je, a nejvíc se mluví o 3. Lípě, dubu a javoru. Lípa by se nabízela jako, konec konců, je to náš národní strom. Dub je naproti tomu strom majestátní, posvátný a opředený nejrůznějšími pověstmi. V lesích na Hané jich rostly a rostou spousty a z jeho pevného dřeva se už tehdy vyráběly sudy na staření pálenky a tedy i třeba této skvělé whisky. Pak je tu ale ještě 3. strom, javor. A javory rostly jako jantarové šperky kdysi dávno u Seloutek, odkud Hajný Jež pocházel. Možná je ale úplně jedno, který z těch stromů to skutečně byl. Snad mnohem důležitější je, co tento strom už tehdy znamenal. Stromy jsou prostředníky mezi nebem a zemí a ukrývají v sobě vývoj, proměnu. A nezobrazoval také nic menšího než život sám. Mně ten symbol stromu přijde prostě úžasný a magický. Prvním známým palírníkem byl Mates z Prostějova. Tento Mates už v 16. století vyráběl nejstarší slovanskou vodku z pšenice a vody z hlubinných vrtů. Na to, jak vyrobit vodku, prý úplně původně přišlo pár nedočkavých mnichů kdesi na východě dnešního Polska. Když destilovali obilný kvas, čistili tím rány a také si tím dodávali odvahy a vytrvalosti do jinak dost asketického mnišského života. V palírně u zeleného stromu se vyráběla vodka, a to podle předpisu poctivosti. Vy ji jistě znáte jako hanáckou vodku.
Ten předpis poctivosti znamenal, že se její kvalita měřila stříbrným pražským grošem v hustoměru. A proto má dodnes na etiketě stříbrný groš. A z celé této historie se lze domnívat, že hanácká vodka může být dost dobře nejstarší kontinuálně vyráběnou vodkou na světě. Takže náš strom hezky zapustil kořeny. No ještě aby ne, tady, na Hané. Ale už tehdy bylo jasné, že bez svědomité práce, znalosti řemesla a oddanosti se tento strom rozrůstat nebude. Hajného ježe vystřídal Jan Chytrovský a ten si moc dobře uvědomoval, že aby se řemeslu dařilo, nesmí se člověk bát zlepšení. My bychom dnes řekli investovat do inovací, no. A tak vybudoval novou sladovnu a pivovarské místnosti. Když do palírny roku 1591 nastoupil pekař Pavel Zoubek, možná si řekl, že by si dal něco na zoubek. Napadlo ho, že by se mohl zaměřit na pálenku, která se tu vyráběla od počátku, tedy od roku 1518, a velmi pravděpodobně ještě dřív, jelikož zprávy o tom, že se v Prostějově pálilo ze skvašeného žita, se datují už od počátku 15. století. A tyto pálenky se těšily značné oblibě dokonce i v Rakousku a Bavorsku, kam se dovážely. Takže Pavel Zoubek měl na co navázat a evidentně se to díky jeho nadání a citu pro řemeslo povedlo, jelikož se v pramenech můžete dočíst, že se v palírně u Zeleného stromu vyráběla nejkvalitnější pálenka v celém širém kraji. A protože je dobré mít to dobře pojištěné, tak v roce 1610 kníže Karel I. z Lichtenštejna, mimochodem první kníže tohoto rodu, rozšířil majitelům šenkovních domů jejich výsadní várečné právo o monopol na pálení a nálev kořalky. A já koukám, že už jsme dopili. No tak ještě jednu. A jak to známe ze života, po tučných rocích přicházejí ty hubenější. Ale i to je život. Letokruh našeho stromu z roku 1618 není tím nejšťastnějším a nebyl ani téměř pro celou Evropu. Začal totiž konflikt, kterému se říká 30letá válka. A ona bohužel těch 30 let opravdu trvala. Nejenom pro náš zelený strom to znamenalo bídné roky, a to především v podobě nedostatku surovin, a pak také v podobě pravidelného plundrování vojáky. Takže moc nechybělo a palírna by byla bývala zničena. Když ta nekonečná válka skončila a nastal klid, tak ještě těsně předtím, než bylo u konce neklidné 17. století, konkrétně v roce 1697, vypukl ve městě Prostějov velký požár. Radnice lehla popelem, škola lehla popelem, kostel lehl popelem, dokonce polovina domů lehla popelem, ale, a teď dobře poslouchejte, jako zázrakem se požár vyhnul domu u Zeleného stromu. Neuvěřitelné, co? Kdyby to nebylo všechno zapsané v těch letokruzích a kronikách, tak tomu také nevěřím. Ale hlavně, kdyby to nebyla pravda, tak tu spolu nesedíme a nepijeme moji oblíbenou starou žitnou mysliveckou. No a teď se přehoupneme do 18. století. To se majitelem palírny u Zeleného stromu stal jistý Michal Štorch z Markvartic. A díky němu začala nová éra, jelikož se u Zeleného stromu přestalo úplně vařit pivo a výhradní prostor dostali pálenky.
Do bývalé sladovny pořídil Michal Štorch nové destilační kotle. A oproti běžným a také oficiálně podporovaným postupům pálení z ovoce zkoušel obilný šrot a slad. No a výsledky byly víc než lahodné. Tak se stalo, že se zrodila bílá pálenka, čili režná, a těšila se velké přízni, přestože úřady do konce 18. století pálení z obilí nepřáli. Později Michala Štorcha, no snad také proto, že byl lékárník, napadlo, že by do oblíbeného kvasu mohl začít přidávat různé chuťové a aromatické byliny. Fenikl, anýs, cítíte to? Peppermint, koriandr, no. V Prostějově se to prostě rozvonilo. Pálenky měly lepší a zajímavější chuť a získali si ještě větší oblibu i slávu. A nás tato bylinná vůně přenese do 19. století. To je století páry a technického pokroku vůbec, jak si jistě pamatujete ze školních škamen. A pro náš strom to znamenalo opravdu roky plné rozkvětu. Třeba v roce 1810 je doloženo, že produkce kořalky dosahovaly více než 11 000 hektolitrů a Prostějov se stává palírenskou jedničkou Moravy. No to je úctyhodné, nemyslíte? Pak přišel jistý pan Vojáček, ne, nebojte se, nezačala válka. Na to dojde, bohužel. Pan Vojáček, Jakub Vojáček, se stal novým majitelem Zeleného stromu. Díky jeho péči a obchodním dovednostem se podnik hezky rozrostl. On totiž tento Jakub Vojáček, než likérku koupil, provozoval známý prostějovský hostinec u Zlaté studny. Takže byl takzvaně od fochu a také se, jak se patří, vyznal. Když tedy pan Vojáček likérku v roce 1843 koupil, neváhal a investoval do modernizace a zavedl nové destilační technologie. Ale to nebylo všechno. A teď dávejte pozor, protože se dostáváme k důležitému bodu našeho příběhu. Já mu poeticky říkám počátek větvení. Osobně mám toto období hrozně rád. A víte proč? Protože na scénu vstupuje moje oblíbená whisky, stará myslivecká, v takové podobě, jaký známe teď. No vidíte, a to jsme v polovině 19. století. No, vezmeme to po pořadě. Jakub Vojáček byl podnikavý chlapík. Z dochovaných zpráv se můžeme domnívat, že se spojil a začal spolupracovat s jistým německým podnikatelem Louisem Eckelmannem. Tento Louis Eckelmann začal ještě s Ludvíkem Bramschem v roce 1847 s výrobou pekařských kvasinek, která byla v té době zcela unikátní. Založili továrnu na výrobu droždí, první svého druhu v Rakouském císařství, a likérku v Krásném Březně u Ústí nad Labem. Krásné Březno, Ústí, a je to tady. Jak jsem vám na začátku říkal, že se kořeny tohoto zeleného stromu rozrostou až do Ústí. Likérka se nazývala Bramsch & Eckelmann, výroba lihu, lisovaných kvasnic a likérů, a byla zapsána v Krásném Březně, jak jinak než 15. března, a byla první společností v tuzemsku, která vyráběla pekařské droždí. Ale zpátky k whisky.
Jak jsem zmínil, žitná pálenka se u zeleného stromu vyráběla už dávno, ale teď přišla doba, kdy se začaly objevovat etikety a značky tak, jak je známe. V Krásném Březně byly trochu rychlejší a starou žitnou mysliveckou se zaregistrovali, i když se tato žitná pálila už dříve u zeleného stromu. Tehdy také vznikla ta slavná etiketa s pomrkávajícím správcem majetku a polností, který nosil typickou zelenou kamizolku a myslivecký klobouk a který připíjí na zdraví. My jsme právě kvůli němu tomuto pití za mého mládí v Brně říkali, že je to jediný alkohol s lidskou tváří a také nechyběl na žádném z našich večírků. No, hold. Pak nějak zmizela a jako ponorná řeka se objevila tak před 15 lety. Točili jsme někde na Moravě a já v hospodě říkám, heleďte, to je stará žitná myslivecká, dejte mi panáka. Tak mi dal barman panáka, já jsem ho vypil a říkám, no, to si budu muset dát ještě jednoho. Dal mi druhého a už se mi v té hlavě rozsvítilo. Mládí se rozsvítilo, Brno se rozsvítilo, stará žitná myslivecká bylo pití mého mládí a teď je to pití mého stáří, hold. No, a tedy pánové Bramši, Eklmane a Vojáčku, velké díky. Ani nevíte, jakou radost a hlavně jakou chuť jste mi do života přinesli. V druhé polovině 19. století byla palírna u zeleného stromu povýšena na továrnu a stala se jedním z největších lihovarnických podniků na Moravě. A pozor, byl to podnik rodinný. Pan Jakub Vojáček si vychoval svého nástupce, syna Oskara, kterému později podnik předal. A Oskar Vojáček úspěšně pokračoval ve stopách svého táty, i když monarchie výrobě příliš nepřála a už vůbec se nelíbilo, že Vojáčkovi byli po několik generací důležitou vlasteneckou prostějovskou rodinou. Ale to by vydalo na další příběh. A aniž bychom se nadáli, začalo 20. století. A to už je i to naše století. Palírna u zeleného stromu prosperuje a stejně tak lihovar v Krásném Březně, který se tehdy nazýval továrna jemných tabulových likérů. No, tam v roku 1906 usedá do čela podniku jeden z nejvýznamnějších ústeckých průmyslníků počátku 20. století Fritz Wolfrum. V té době se tu vyráběly různé druhy destilátů a likérů a hodně z nich se vyrábí dodnes. No, třeba Klášterní tajemství. To je ušlechtilý destilát a 19 kouzelných domácích a orientálních bylin, které se spolu macerují, destilují a vytvářejí tak naprosto originální chuť. Přesný obsah tohoto původního likéru je ovšem tajemstvím. A to my budeme samozřejmě respektovat. V Prostějově se o pár let později, konkrétně v roce 1920, tedy už v mladé Československé republice, pronajímá likérka pana Vojáčka družstevnímu podniku Hostinských, který výrobu modernizuje a během krátké doby dosahuje produkce astronomického obratu. První republika měla navíc glanc. Člověk to vidí už jen podle toho, co stálo na etiketách. Moje stará oblíbená stará žitná myslivecká tam měla třeba napsáno zvláště jemná to specialita. Zelený strom, tedy palírna režných a likérových specialit, jak se oficiálně nazývala, vyráběla také třeba peprnomátovou nebo anglickou hořkou a samozřejmě prostějovskou starorežnou.
No, to byly krásné časy. Ale jak asi tušíte, toto období netrvalo věčně. Končila 30. léta, přišel rok 1939 a i když se nad naší mladou republikou stáhla mračna, zelený strom paradoxně, nebo vlastně jak to vezmeme spíš logicky, zvýšil produkci. K nárůstu tržeb pomohlo spojení se svépomocným družstvem hostinských, které vyrábělo především světe div se nealkoholické nápoje. Firma se v podstatě téměř zdvojnásobila. Roku 1940 činil obrat více než 13 milionů, což bylo na tu dobu přímo astronomické číslo. Od roku 1941 z důvodu vysoké spotřeby pro válečné účely byly zavedeny příděly lihu a zelený strom se snažil nahradit nedostatek lihu zvýšenou výrobou sodovek a jiných nealkonápojů. Ale doba to byla složitá a ani palírně se bohužel nevyhnul klasický scénář. Přišlo udání gestapu, že podnik tají zásoby lihovin. Takže ji obsadili, prohledali, no a co myslíte? Nic. Samozřejmě, že nic nenašli. Kontrola skončila dobře. A víte také díky čemu? Díky soudržnosti a odvaze všech zaměstnanců. Válka sice skončila, ale vyhráno nebylo. Po válce v roce 1946 severočeská společnost Továrna na líh a lisované kvasnice spol. SRO, dříve bratří Eckelmannů, byla znárodněna a dál už působila jako národní podnik. Přišel neslavný a dost hořký rok 1948, konkrétně 25. únor, kdy takzvaně zvítězil pracující lid. A toto vítězství mělo dopad na celou naši republiku a na všechny její občany. A ani náš druhý podnik nebyl výjimkou. Tehdy se jmenoval Družstevní podnik hostinských v Prostějově a přesně 3. července 1948, jeden jediný den před oslavou 430 let od založení palírny u Zeleného stromu, došlo k jejímu znárodnění. V září se palírna stala podřízeným podnikem olomouckého ředitelství, které bývalý samostatný podnik přejmenovala na závod Starorežná Prostějov. Asi, aby bylo jasné, co se tam vyrábí. Zelený strom pod tímto názvem vyráběl dále likéry a destiláty. V roce 1959 Zelený strom, tedy oficiálně Starorežná Prostějov, přebírá dokonce výrobu značkového exportního likéru LV Griot. Tento višňový likér si jistě pamatujete a možná si ho i teď někdy dáte. Nebo ne? No. Vyráběl se ale také bylinný likér Nuncius a oba tyto likéry se tehdy vyvážely, a teď pozor, do západní Evropy. Palírna se dokonce kvůli rozšíření kapacity v té době stěhovala do prostějovského pivovaru Binko. V krásném Březně, tedy v takzvaných konzervárnách a drožďárnách, se vyráběly dál všechny ty voňavé likéry a destiláty, které měly za sebou už několik desítek a některé dokonce stovek let existence. A mezi tím ta šedivá doba trvala už 40 let. Ale nakonec se to stalo. Přišla svoboda a náš zelený strom se mohl jako my všichni nadechnout, rozrůst a zazelenat. Všechno se měnilo rychle a člověku z toho šla hlava někdy pěkně kolem. No, však si to také pamatujete.
Zásadní proměna čekala v roce 1992 i náš zelený strom, tedy tehdy ještě starorežnou Prostějov, která se vrátila do soukromých rukou. V té době se tu vyrábělo 60 druhů pálenek, likérů a kořalek a dohromady to dalo úctyhodných 13 milionů litrů za rok. No, všechno bylo v pohybu, děly se věci, co by nás ještě před nedávnem ani nenapadly. Byla to krásná doba. A aniž by se člověk nadál, blížil se konec nejen století, ale i tisíciletí. No, tady už se dostáváme ke konci mého vyprávění a pointě celého příběhu. Možná si už chvíli říkáte, proč se sem pořád plete to krásné Březno Ústí. No, protože už v 19. století, jak jsme si řekli, pan Vojáček od Zeleného stromu obchodoval s panem Eckelmannem z Ústí. A jak se někdy osudy zajímavě propletou, tak se v roce 2011 spojila starorežná Prostějov, tedy náš Zelený strom, a ústecká likérka. Vznikla nová firma Granete Starorežná Distilleries A.S. v ryze českém vlastnictví a také největší tuzemský výrobce lihovin. Ale aby toho nebylo málo, tak se v roce 2017 vrací firma ke svému původnímu názvu Palírna u Zeleného stromu. No, zaplať pánbůh. A tím se také definitivně vrátila k po staletí rozvíjenému odkazu předešlých generací. Navázala na to nejlepší, co leží přímo u kořenu tohoto rodinného podniku. Představte si, že třeba v likérce v Krásném Březně rozebrali staleté dubové sudy pěkně prkínko po prkínku, aby je v prostějovských sklepích znovu složili a mohli v nich teď zase zrát destiláty, rumy a whisky a hluboko pod zemí 5 metrů i naprosto nezaměnitelná stará myslivecká single barrel. No a tak tu ten Zelený strom stojí zase v plné kráse a síle. Roste dál díky rodině, která o něj pečuje, a to jsou jeho pevné kořeny. Tento strom vyrostl z naší země. Takže je to vlastně naše české rodinné stříbro. Palírna u Zeleného stromu je nejstarší palírnou v Evropě a tento strom se nezelená jen díky svému jménu, ale díky tomu, že se o něj už přes 500 let starají lidé, kteří umějí svoje řemeslo, kteří si váží toho, co dělají, a dělají to s péčí a láskou. A mně to přijde skoro až dojemné, že přes všechny ty dějinné peripetie, změny, proměny, které byly někdy horší, jindy lepší, se nezapomnělo na to, co se v Prostějově od roku 1518 budovalo. Jsem hrdý na všechny ty, kteří přivedli další generaci k tomu, aby se toto řemeslo nezahodilo a naopak se zúročilo to, co naši předci objevili a vymysleli. A my teď pijeme. Zelenému stromu přibyl další letokruh a dál vyrábí skvělé pití. Třeba výbornou hanáckou vodku, která má za sebou pravděpodobně víc než 600 let existence. Nebo rum Heffron, který vznikl na počest československých legionářů z první světové války a jejich statečnosti a odhodlání v boji za spravedlnost a svobodu. A také vydestilované ručně sebrané ovoce z moravských sadů, slivovice a hruškovice s novým logem Moravský košt. A já jsem moc rád, že když mě samotnému ty letokruhy také hezky přibývají, můžu si svoje vlastní zrání užívat ve společnosti mého oblíbeného pití. Výjimečně jemné whisky
jako je právě stará myslivecká selection. Mimochodem, víte, co v irské gaelštině znamená slovo whisky? Voda života. No tak, co ještě k tomu dodat? Příběh zeleného stromu se bude rozrůstat dál a my mu můžeme naslouchat. Můžeme se jim nechat inspirovat a hlavně si ho můžeme pořádně vychutnávat. Tak na zdraví a díky.